den. Já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí milovnice černobílé kombinace. Zůstaneme tentokrát v čisté černobílé kombinaci, ale my vám chceme ukázat, že to vůbec není nudná kombinace a že vzory můžeme mít v mírném kontrastu, v nízkém, anebo ve vysokém. Takže právě teď vidíte na svých obrazovkách ten rozdíl a ten je znatelný. Dá se říct, že když je ten kontrast velice nízký, tak se z černobílé kombinace stává šedá z dálky. Takže vidíme, že i černobílá může být zábavná, ať už se jedná o vysoký nebo nízký kontrast. Co ještě velmi zajímavé u vzoru, tak fungují jinak na saténových látkách, pomůžeme si tady Halenkou, kdy je tam mírný odlesk a tady ten kontrast a ta černobílá je nejvýraznější. Takže nositel musí být jakoby silná osobnost nebo musí mít tu barevnost v obličeji výraznou. Třeba typ sněhurka, bílá pleť a tmavé vlasy, tmavé oči. Ideální vzor a vlastně materiál pro tyto typy. Padavý, krásný satén, úplně nádhera. A tady vidíte na mě vlastně mat. To znamená, úplně jinak vypadá potom ten kousek na matu. Kdybyste chtěli podobně velký vzor vidět v matu, tak vám tady ukážu kousek z Monary. Vy znáte už tento svetr, respektive byl už svetr v tomto vzoru. Tady máme sako s kapucí, takže kdo nestihl svetr, má možnost ještě takhle využít na www.lagabriela.cz nabídku tady tohodle nádherného saka, ale k němu se dostaneme posléze, až si budeme vlastně říkat, jak třeba eventuálně kombinovat toto sako. Vidíme, že jsou rozdíly i v kostkách. Určitě si povíme něco o vzorech jako takových, že existuje Tattersall, existuje Glenček, existuje prostě Pepito, existují spousta vzorů, které se právě v kombinaci černé a bílé stávají velmi zajímavým kouskem do šatníku. Ale abych nemluvila tak dlouho, pojďme se podívat na malé video, kde si ukážeme skvost značky Monary. Měkonký, plešový, no, prostě top. Toto slovo budeme opakovat podzim, zima velmi často. Já jsem vděčná, že se nám vrátily do módy vesty, protože je to kreativní kousek do šatníku, který pomůže vám ženám, kterým je třeba horko, nevíte co na sebe, jezdíte v autě a potřebujete ale něco ještě přes ten váš oblíbený svetřík nebo halenku. Ale nechcete jít do sak, nechcete jít do bund. Takže vesta je základ, který se dá nosit přes šaty, k sukním, k džínům, ale i k elegantním kalhotám. Záleží, jakou si vyberete. To, co jsem všechno vyjmenovala, vlastně k téhle vestě můžete nosit absolutně. Má dvoucestný zip, což je skvělé u různých outfitování, třeba když chcete bílou košili a na to dát tuto vestu, tak si můžete takto velmi efektně rozepnout vestu ze spod. Skvělé je to pro řidiče, když sedí dlouhou dobu, ale chtějí ze začátku třeba v autě mít teplo. Takže je to kousek, který já vřele doporučuji, protože když ho máte na sobě, tak se s ním chcete mazlit. Je to velmi jemný materiál a je tam takový velmi zajímavý odlesk.
Není to příliš lesklý ten chloupek, není příliš vysoký. Vidíte, že je tvarovaný, takže nepřidává. Někdy máte strach z objemu u kožíšku, tak tady nemějte obavu. My se pokusíme doskladnit ještě velikosti, protože je nám jasné, že tato vesta bude velmi rychle pryč. Takže sledujte naše stránky www.gabriela.cz i poté, co se odvysílá díl, třeba za týden, za 10 dní. Podívejte se, my děláme všechno pro to, aby ty kousky byly doskladněné, a tuhle vestu se pokusím sehnat, protože já osobně jsem se do ní zamilovala pro její variabilitu a právě výbornou kombinovatelnost s černobílým vzorem. Přiznám se vám, já podzim zima žiju v těchto kombinacích, miluju černobílou, protože jsem typ zimní, a přidávám si tam teda sité výrazné krásné barvy, jako jsou za mnou třeba červené odstíny vlaku, takže takto kombinovat mě moc baví, ale o tom někdy později, protože samozřejmě nekončíme černobílou variací tímto dílem. Bude se nám prolínat vlastně černobílá a hodně hnědá a její odstíny, takže béžová, krémová a tak dále. To jsou hlavní póly tady tohohle toho podzimu. Milovnice barev, nebojte se, barev tam bude taky dost, ale šatník je potřeba si poskládat tak, aby tam byly ty základové kousky, které propojují ten celek a dejme tomu ty vzorované kousky a materiály, které jsou různého charakteru. Takže tady vidíme, že ve videu jste viděli vlastně kombinaci saténu, takže takového vznosnějšího materiálu, džínu a vlastně vesty, která je z chloupku. Nádherná kombinace pro ženy, které třeba mají možnost chodit do práce volněji. Kdo má dress code, zamění prostě džíny za klasické elegantní kalhoty a má nádherný outfit, který je nadčasový, elegantní, ale zároveň je zábavný nějakým způsobem. Není to prostě taková ta nudná šedá klasika. A pojďme na další video, kde si ukážeme už teda ten zmíněný kousek sako v kostce. Tady sako, nádherný vzor kostky, kdy vlastně vidíte, že je velká, naddimenzovaná, velmi zajímavý střih, který je docela bych řekla takový jakoby vyštíhlenější. Já mám na sobě teď 34, takže aktuálně se můžete podívat, jak vypadá na mě velikost 34. Volila bych tuto velikost, takže obecně bych řekla, že volte menší, než jste zvyklé, ať vám krásně sedí to sáčko, protože tím, že je pružné, tak skýtá spoustu možností. A tady by úplně nebylo asi hezké, kdyby vám bylo hodně volné, protože je tam definice toho střihu. Na mě můžete vidět kombinaci dvou vzorů, jeden menší, jeden větší. Hodně často slýchám na obchodech, že to jako nefunguje, že se toho bojíte. V černobíle nemáte příliš co ztratit, prostě zkoušejte, nebojte se vzít třeba dva kousky z šatníku a ty k sobě oblíknout a hned uvidíte, jestli to jako funguje nebo nefunguje. Říká se, že jsou tam pravidla, jak fungovat. Já vám řeknu, že pravidla jsou od toho, aby se porušovala, a někdy je prostě legrace se s tím pohrát. Ano, tady to funguje, protože vlastně ten vzor jakoby se zvětšil, tenhle je hodně došedá,
dělat, takže z dálky bude ta plocha působit, jak je malinkatý mikro, tak bude působit z dálky jako šedivá, takže vlastně tady to funguje velmi pěkně. Podmínkou zde je, aby zůstalo to tričko už nebarevné. U většiny zákaznic nesedí už tolik fokusu, to znamená, vždycky by tam měl být nějaký záměr. Tady je to jasné, jedeme pořád v černobílé a hrajeme si vlastně s materiály, hrajeme si s 3D efekty a hrajeme si s velikostí vzorů. Na tom saku mě neskutečně baví jedna věc. Kdo má síťovinu od Beaty Heyman, tak může podvlíkat a pak takhle rolovat rukávy a nechat vlastně takhle ukazovat jenom tu síťovenku až k zápěstí, vypadá to velice efektně. Takže to mě třeba baví na těch oboustranných věcech. Tady pozor, sako se nedá převracet tak jako svetr, kdo nás sleduje delší dobu, tak jenom tady upozorním, ale dá se s ním vlastně právě takto hrát, že si ho můžete vlastně zahrnout a mít takový třičtvrteční rukav. Takže to je velmi praktické i pro ženy, které mají třeba kratší ruce, jsou nižší postavy, mohou si to takto zahrnout, je to úplně v pořádku. Já mám velmi dlouhé ruce a to sako mi je. Takže vím, že na druhé straně jsou zákaznice, které řeší podobné záležitosti jako já a tak podotýkám, že tady vám to bude fajn. Můžete samozřejmě nadkasávat, dá se s tím krásně hrát a když náhodou vykoukne kousek vnitřního dílu, tak je tam ta světla na prosvětlení. Výborný kousek, měkonký, právě na to období, co nás čeká, můžete doplňovat šálami, tunely, šátky, prostě dá se s kouskem, který je s kostkou, hrát. A nebojte se mi kombinovat vzory, prostě to vyzkoušejte. Kdo k nám má blízko, tak v Opavě na Ostrožné 38 najdete náš obchůdek, kde je školený personál nebo přímo já. A vlastně, no, dá se říct, že zítra tady jsem dopoledne, jsem si musela vzpomenout, jak to mám. Jinak najdete mě tu docela často, takže buď s našimi kolegyňkami, anebo se mnou můžete poskoušet variace, kombinace a zjistit, jestli je kombinace vzorů pro vás a za jakých podmínek to u vás funguje nebo nefunguje. A poslední horní díl, který si ukážeme, který prostě musíme, než se dostaneme k tomu, že si povíme něco o těch vzorech a jak fungují na postavě, tak je, pojďte na to video. Ale úplně jinak s kapucí. S vybíjenými pyramidkami a zipíky, pokud budete mít třeba silnější svetr nebo roláček. A na tělo. Tady pozor, komu se kousek líbí, tak jestliže máte širší ramena nebo větší poprsí, volte o číslo větší, než jste zvyklé u Monary. To znamená, když běžně kupujete 36, tak 36 nekupovat a koupit si radši 38. Nebo nám napište, volejte a my rádi přeměříme, ale tady to doporučení platí, protože já mám třeba širší ramena. A v tuto chvíli mám na sobě 36 a myslím si, že takhle by mi bylo dobře. 34 zapnu, ale je to hrozně naknap a necítila bych se komfortně. Tato bundička je dělaná tak, aby se i zapínala, ona vypadá dobře i zapla, takže je pak škoda ji nedopnout. Někdy říkám, že ty bundy se nemusí zapínat, ale to spíš u těch klasičtějších střihů. Tady je to moc hezké zaple, jak vidíte, ještě vám to ukážu, i takto rozeple. Baví mě to moc, je to černý základový kousek právě na toto období
a dá se nosit, jak jste viděli ve videu, i jakoby elegantně, i více sportovně. Ono mně přijde, že tato doba, zastavím se tady u obecného vnímání jakoby módy sportovní a módy elegantní. Víte, sportovní móda vypadá úplně jinak, než teď vidíte na mě. Toto není sportovní. A ještě vás tak vyvedu z omylu, hodně z vás samozřejmě, a já chápu proč, používáte sousloví sportovně elegantní. To neexistuje. Sportovně elegantní je nějaký výmysl lidí v módním biznise, kteří chtěli jakoby přiblížit tu módu lidem a nazvali to sportovně elegantní. Ale elegance a sportovní styl je úplně někde jinde. Takže ta kombinace, ta nefunguje úplně tak, jak byste si mysleli. Ale nevadí, když to používáte, je to váš slovník, určitě myslíme to samé. Jenom ať víte, že sportovně elegantní prostě není. My si tady spíše ukazujeme kousky, kde si třeba hrajeme s pánským stylem, což jsou tyto kalhoty, které mají vysoký pás, jsou vlastně klasické oblekové, a potom k tomu dáme ryze třeba dámskou halenku nebo tričko, které má ryze dámský obrázek, takže si hrajeme s mužským a ženským pólem a vytváříme jakousi harmonii. Pro každého ta harmonie bude jinde. A teď se půjdeme podívat na ty vzory, abyste dosáhli harmonie, tak je fajn vědět pár fakt o vzorech. Materiály a různé odlesky. Ve videu jsme psali všechno, co je možné, doufám, že jste to tak nějak pochytali. A teď pár rad nakonec, abyste věděli, kam s těmi vzory, jak je pokládat. Já třeba nemám příliš velké boky, to znamená, já si velmi často ráda hraju se vzorovanými kalhotami a vlastně třeba tmavými vršky nebo jednobarevnými světlými vršky s obrázkem uprostřed, protože vím, že moje široká ramena se tím pádem trošičku zúží a veškerá pozornost pak půjde na kalhoty a na ten střed toho obrázku. I když mám světlé tričko, tak ten váš pohled půjde na tady tu paní a vlastně potom sklouzne na ty kalhoty. Nechci tady říkat, že ženy s větším pozadím nebo s plnějšími tváry nemohou nosit vzorované kalhoty. Není to vůbec žádná pravda. Jenom je potřeba velmi důmyslně volit ten vrchní díl. Určitě není pro vás dobrá verze dát si vzorované kalhoty a černé tričko, když mám větší pozadí. Udělá to prostě neplechu. Takže, co chci
zdůraznit, co mám krásné, co chci ukázat, tak to obléknu do nějakého výrazného vzoru, výrazné barvy, nebo výraznějšího vzoru, když mám ty dva vzory, když jsem měla na sobě toto, tak ten výraznější vzor by měl být ten, na který já chci upoutat. Ve chvíli, kdy chcete něco schovat, tak je to lepší dávat právě do tmavých odstínů nebo do vzorů, které jsou méně nápadné, než ta barva nebo ten druhý vzor. Je to velice jednoduché, je to hra s geometrií, jak vám říkám, není to nic jiného, než hra s geometrií a s vaší energií, protože často se zapomíná, když znáte tyto fakta, jak oblékat lidi, tak se často zapomíná na osobnost, na to, kdo je ta žena. Je vamp nebo je princezna? Je to žena bojovnice a amazonka? Nebo je to luční víla, kterou totálně, ale totálně zničíte saténovým materiálem a výrazným puntíkem? To je potřeba si jakoby položit si tuto otázku vždy, když se oblékáte. Kdo jsem ve skutečnosti a chci já se projevit třeba i v té černobílé, tak jak to mám vevnitř? Víte, že tuto otázku pokládám často, ale ta otázka je základem dobrého šatníku. A tím se s vámi rozloučím. Na konci tradičně jsme nechali video, kde se můžete podívat na různé variace, kombinace, eleganci, no prostě to, co nás baví. Pamatujte, že na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky. A tentokrát se tam teda objeví Monary, Estelle, Morozov, Modex, různé značky, které právě představily černobílou variaci, kombinaci a nás moc baví. Já vám děkuji, věřím, že vstoupíte do září, už je vlastně teďka září, my to přetáčíme, tak vstoupíte do září správnou nohou, že se vám bude dařit. A kdo je blízko, takže nás navštíví u nás na obchůdku, protože nám to dělá nesmírnou radost pracovat s vámi právě tady naživo. Kdo nemůže, nevadí, prostě tak, když se vám něco líbí, volejte, my vám to změříme, objednejte, vyzkoušejte, protože náš cíl je oblékat ženy tak, aby jim to slušelo, abyste byly krásné v kvalitních, luxusních materiálech a výborných střízích. Děkuji vám velice za sledování videa. Kdo nemá ještě odběr, tak já doporučuji odebírat náš kanál, ať vám nic neuteče, protože vy, co nás sledujete díl, víte, že každý čtvrtek naskladňujeme úplně novou kolekci a bývá často rychle pryč. Takže kdo chce být u toho, tak odebírejte a každý čtvrtek v 18.00 na YouTube La Gabriela se spolu uvidíme. Mějte se moc hezky, dámy, ženy, dívky, všichni, co milujete módu. Naschledanou.